More.
Ani nevím, jestli mám po téhle hudbě mluvit. V nebi nebude příliš mnoho kázání, ale bude tam hodně hudby. A i když si teď moc nespíváte leda ve sprše, v nebi si zpívat budete. Vždyť Bůh mohl přimět osla, aby mluvil, Bůh tě může přimět zpívat. Haleluja, chvála Pánu. Takže na začátku vám chci položit velmi jednoduchou otázku. Kolik jste ochotni obětovat pro Ježíše? V písni se zpívá, raději bych měl Ježíše, chci ho víc než království a domy a peníze a cokoliv jiného. Kolik jste ochotni obětovat pro Ježíše? Všechno. O, to zní tak dobře. Jen nespěchejte s odpovědí, protože kdyby se to stalo, nejsem si jistý, jestli to uděláte, ale oceňuji to nadšení a touhu. To říkal Petr, Ježíše, i můj život. Ale vzpomeňte si, co udělal dál. A tak mi dovolte přejít k příběhu, než přejdeme ke kázání. Ano. Kdysi dávno, asi před 200 lety, když jsem byl ještě dítě, pašoval můj tatínek spolu se dvěma lidmi z bývalé Jugoslávie do země Bible. Byli to dva lidé. Ve skutečnosti můj tatínek buděl do města, které se jmenovalo Timisoara, a vyzvedl je, nebo někdo přišel v noci k nám domů. A vzpomínám si, jak například jednou tatínek mluvil s námi, s dětmi, se mnou a s mýma dvěma sestrami, a byla tam i moje maminka. A tatínek říkal, a tatínek řekl, nemluvte o tom, o těch Biblí, protože kdybyste mluvili, tak by nás, měl na mysli jeho a maminku, zavřeli a vy byste se dostali do dětského domova nebo do pěstounské rodiny. Řekl, nemluvte o tom, nic nevíš, nic nevidíš, buď o tom sticha. A tak nechápal jsem to úplně. Až na to, že jednou, ne jednou, mnohokrát, ale jednou z těch mnoha případů, kdy nám policie zaklepala na dveře, bylo to asi ve 3, ve 4 ráno, nevím jak pozdě v noci nebo brzy ráno, ale policie zaklepala na naše dveře. Pane Gojo, otevřete dveře. Dostali jsme tip, že máte Bible. A náš obývák, který byl malý, byl doslova plný Biblí. Když říkám plný, myslím tím krabice a krabice, přes 40 krabic, tolik, že se nedalo tam ani chodit. Museli jste je obcházet. A tak se maminka rozplakala. Řekla, je to tu, zavřou nás do vězení, budou nás bít, mnoho z nich se už nikdy nevrátilo. A maminka plakala. Tatínek šel ke dveřím a řekl mamince, přestaň plakat, my jsme synové a dcery, jsme děti krále. A řekl, s radostí jdu do vězení za svého Ježíše, protože on šel za mě na kříž. A můj tatínek šel ke dveřím a oni řekli, máš Bible? A můj tatínek mohl říct ano a byl by zatčen, mohl říct ne a lhal by. A on mi řekl, nikdy nedělej kompromisy, ani malý kompromis. Buď s Bohem, nebo proti němu. Nemůžeš být uprostřed. Říkal, když sedíš mezi dvěma loděmi, utopíš se. Musíte být buď na této lodi, nebo na této lodi. Rozumíte? A tak můj tatínek nemohl říci, ne, nemáme Bible, protože byl lhal. Podíval se na policisty a řekl, co je vaše práce? Řekli, jsme policisté. A? Tak proč se mě ptáte, jestli mám Bible? Dělejte svou práci. Jděte dovnitř a prohledejte dům. Když se mě ptáte, abych dělal vaši práci, dejte mi svůj plat. Řekli, dobře. Nebojí se. To znamená, že nemá Bible. Tak jdeme. A odešli. Za několik týdnů přišli znovu. Máte Bible? Zkusil stejný trik. Jděte dovnitř a zkontrolujte to. Kli, jo, jo, jdeme. Někdo z kostela nám řekl, že vás viděl z Biblí. Takže víme jistě, že Bible máte. Protože ve sboru byli Jidášové. Byli jako v každém sboru. Zráci, které platila policie, aby v podstatě
Tady to je. Byli placeni policií, aby říkali, co se děje ve sboru. Takže můj tatínek říkal, pojďte dál. A oni šli. A 2-3 hodiny prohledávali celý dům. Zásuvky, matrace, skříně, všechno. Mohl jsem se dívat, jak obcházejí krabice. A oni, jako slepí, neviděli tu spoustu krabic v obýváku. A po několik hodinách řekli, tady není žádná Bible. A odešli. Jako slepí. Jako v Sodomě a Gomoře. Představoval jsem si to. Chci říct, že když jsme jednou stavěli sbor, to jsem byl v 5. třídě, jestli si dobře vzpomínám, pracovali jsme ve dne v noci, většinou v noci, a policie chtěla zavřít toho, kdo stavěl sbor. A odvedli mého tatínka a... Zkrátka a dobře, policajt mluvil s policejním náčelníkem, co s ním máme dělat. On říká, odveďte ho. Zastrašte ho, ať už nikdy v životě žádný sbor nepostaví, ať už nikdy v životě nepřinese Bibli. Policajt vzal pistoli, přiložil ji mému tatínkovi na hruď a řekl, postavíš další kostel? Můj tatínek řekl, ano. My tě zastřelíme. Můj tatínek řekl, počkejte chvíli. Rozepnul si košili, řekl, teď můžeš střílet. A oni řekli, proč jsi sundával košili? Kulka košilí projde. Můj tatínek, no tuhle košili jsem si koupil minulý týden v obchoďáku. Je nová, byla by škoda ji postřísnit od krve, když je spousta lidí, kteří košili nemají. Tak ji raději sundám a dám jen těm, dej ji někomu. Ten chlap říká, jsi blázen. Záleží ti víc na košili, než na tvém životě? Můj tatínek řekl, můj život je v Božích rukou. Nic se neděje náhodou. Jestli chceš, abych žil, šťastně žiju. Jestli chceš, abych zemřel, šťastně zemřu. Pro mě žít je Kristus, zemřít to je zisk. Protože v příští vteřině, vzkříšení, uvidím Ježíše tváří v tvář. A říká, nežijí pro tento život. Ostatní lidé žijí pro toto, já žiji pro to. A zvykl jsem si na zázraky. A znovu jsem viděl, že Bůh zachrání mého tatínka. Ale jednou, mimochodem, v té době zavolali policii, policejního šéfa. A řekli, nemůžeme ho zastrašit. On pořád staví kostely. On pořád nosí Bible. Pořád dělá biblická studia. Nemůžeme ho zastrašit. Zavolali starostovi. Starosta města řekl, popravte ho. Udějte z něj lekci pro všechny. Zabijte ho. Ten chlap řekl, promiň, musím tě zabít. Tatínek řekl, dobře, dovol mi, abych se za tebe pomodlil. Můj tatínek se za něj pomodlil a řekl, pane, odpusť mu, chci ho vidět v nebi, dobře, teď mě můžeš zabít. V tu chvíli začal zvonit telefon. Byl to zástupce, ten, který podléhal starostovi města. A ten řekl, na toho muže nesahejte. Poté, co starosta vydal příkaz k jeho popravě, nasedl do auta, když vyjížděl z radnice z parkoviště, opilý řidič ve velkém nákladňáku narazil do starostova auta. A před několika minutami starosta zemřel. Nedotýkejte se toho muže, protože v něm žije živý Bůh. Nechte ho na pokoji, nechte ho jít domů. Tak jsem si zvykl, Bůh zasahoval a vždycky něco udělal. Tak jsem tatínkovi řekl, víš, že Bůh pro tebe něco udělá? A můj tatínek zavrtěl hlavou a řekl, ty jsi samý zázrak a požehnání, viď? Jsi samý zázrak a požehnání, viď? Řekl jsem, ne, ale Bůh pro nás vždycky něco udělá. A můj tatínek řekl, no to by mě zajímalo, co jsi pro Boha udělal ty. A jsem řekl, no jim zdravě. Tatínek řekl, myslím, že to děláš pro sebe, ne pro Boha. On z tvého jídla nemá žádný užitek. Řekl jsem, no zachovávám sobotu. A můj tatínek řekl, myslíš, že tím Boha opravdu obohacuješ nebo posiluješ? Nebo jak ho to ovlivňuje, kromě toho, že tě miluje a chce, aby si sobotu nechával pro sebe? Řekl jsem, no chodím do sboru. Můj tatínek řekl, ty to nechápeš, že? Neptal jsem se tě, jaké formy vykonáváš. Ptal jsem se tě, kolik jsi ochoten obětovat. Protože mi řekl, pozorně poslouchejte, přátelé. Ty vždycky, synu, obětuješ všechno, co ti neublíží. Jsi ochotný obětovat něco, co by ti ublížilo? A jsem řekl, no není to třeba. Můj tatín řekl, ano, pro tebe, protože ty neznáš Ježíše. Když znáš Ježíše, s radostí obětuješ cokoliv, bez omezení. Nechápal jsem to. Po letech, po 15-20 letech, ho sebrala policie, odvedla ho na policejní stanici a řekla, snažíme se tě zastavit už roky a roky. Vy prostě nepřestáváte. Musíme s vámi skoncovat.
A říkali si, když ho zabijeme veřejně, uděláme z něj mučedníka. Musíme to udělat potichu. Tak ho zavřeli do místnosti a odešli. Ten večer se domů nevrátil. Ráno přišli, otevřeli místnost, byli oblečení do nějaké masky a něco. Řekli, můžeš jít domů. Přišel domů. Za týden začal krvácet z nosu, z uší, začaly mu vypadávat vlasy. Měl průjem z krví. Vzali jsme ho k lékaři. A ten řekl, byl jste ozářen radiací v rozsahu 10 000 jednotek, nebo tak nějak, čísla si nepamatuju, nejsem doktor, nic o tom nevím. Ale lékař řekl, byl jste ozářen. Nemáme žádný důkaz, že ho policie ozářila, víme jen, že zemřel. A vzpomínám si, že se modlím, pane, ty jsi v životě mého tatínka znovu a znovu dělal zázraky, prosím, udělej zázrak znovu, vím, že můžeš. A znovu jsem se modlil, a všichni jsme se postili a... Rozumíte? Doktor mu dal pár týdnů, žil dalších 6 měsíců. Ale my jsme se modlili a modlili jsme se a modlili jsme se a modlili jsme se a postili jsme se a dokonce jsme měli víru. Nic se nestalo. Vzpomínám si, že těsně předtím, než zemřel, asi půl hodiny před smrtí, jsme byli kolem jeho postele. Řekl jsem, vím, že tě Bůh může vzkřísit z mrtvých. Dovol mi, abych se ještě jednou pomodlil. Když jsem se chtěl pomodlit, tatínek mi položil ruku na ruku a řekl, dost. Posloucháš se, co říkáš? Kdo si myslíš, že jsi, abys Bohu říkal, co má dělat? On je pánem, ne ty. Řekl jsem, jo, ale on tě musí uzdravit. A můj tatínek řekl, ne. On nezachránil Jana Křtitele. Nezachránil Pavla apoštola. Nezachránil Petra. Tolik mučedníků. Myslíš, že jsem lepší? Izajáš byl pořezán pilou. Dokážeš si to představit? Pavlovi stěli hlavu. A on říká, pro mě žít je Kristus a zemřít, to je zisk. Ve skutečnosti říká, pamatuj, že všechno považuji za odpad. Řecky skubalo. To neznamená odpad, ale zvířecí excrementy nebo kompost. Všechno mohu. Školu, vzdělání, peníze, dům, bankovní účet, život, všechny věci. Odpad. Za cenu poznání Ježíše Krista. A já chci být jedno. Ne s jeho požehnáním. Chci být jedno s jeho obětí. A chci být jedno s jeho smrtí. Kolik z vás se modlí? Pane, mohu prosím zemřít? Takhle jsem nikdy žádnou modlitbu neslyšel. Vy ano? Chci být zajedno s jeho smrtí. A můj tatínek mi řekl, přestaň, Bůh tě poprvé slyšel. Když řekne ne, rád za něj zemřu. A tatínek mi řekl, synu, ty ještě nejsi křesťan. Řekl jsem, jak to myslíš? Ona to, ty nerozumíš kříži. Protože pokud ano, tak už si nevážíš života. Bůh je pro tebe tak důležitý, že zapomínáš na sebe. Řekl, dovolte mi, abych se teď pomodlil. A on řekl, Ježíši, jaká to výsada? Kdybych mohl udělat víc, udělal bych to, ale já prostě nevím, co mám udělat víc. Jaká to výsada? A on řekl, mohl bys prosím na mém pohřbu zachránit mnohem víc, než si zachránil za celý můj život? A on říká, a nejde mi o mě, ale o mou rodinu. Pomohl bys jim, aby tě poznali? A starat se o ně? Pak řekl, já tě znám, vím, že už jsi odpověděl, mám tě rád. A on řekl, brzy se uvidíme. Amen. Zavřel oči a byl pryč. Byl v komatu asi 2 hodiny a to je vše. Strašně jsem se rozlobil. Přestal jsem chodit do sboru, přestal jsem se modlit, začal mě bolet žaludek. Nemohl jsem ani mluvit. Byl jsem tak naštvaný. Zlobil ses někdy na Boha? Říkal jsem, proč Bůh nic neudělal? Protože on to může udělat. Proč to udělal dříve a ne teď? Nemohl jsem to pochopit. Když si vzpomenu, Ježíš řekl, vy jste moji svědkové. Je to tak? Znáte slovo svědek v řečtině? Martus. Víte, co znamená Martus v překladu?
mučedník. Ježíš říká, vy jste moji mučedníci. Wow! Kolik z vás se být Ježíšovými mučedníky? Všichni, já, nevidím moc rukou. Když si přečtete v knize Skutky apoštolů, mezi stránkou 32 a 54, někde tam je, co se stalo v horní místnosti. Učedníci byli dobří adventisté. Chodili do sboru. Prosím, nechápejte mě špatně, do sboru bychom měli chodit. Dodržovali sobotu. Dělali všechno správným způsobem. Četli písmo. Věřili učení. Byli to dobří židé. Byli to dobří adventisté sedmého dne. Přesto v církvi docházelo ke konfliktům. Vzpomínáte si? Bylo tam napětí. Duch proroctví používá slovo rozepře. Dokonce, i když jim Ježíš znovu a znovu a znovu a znovu a znovu říká zemřu, já zemřu, syn člověka zemře, a oni říkají, mohu sedět vpravo a vlevo? Vzpomínáte si? Protože lidé neslyší, co říká Bůh, slyší to, co chtějí, aby slyšeli. Je to jako v politice, vybírají si, čemu věřit. Rozumíte? Lidé si vybírají, filtrují to, co se jim nelíbí. A to, co se jim líbí, překrucují podle svého. A snaží se změnit Boha ke svému obrazu. Způsob, jakým se modlí, jak se chovají, prostě chtějí, aby Bůh dělal to, co oni žádají. A ne naopak. Byli to dobří adventisté, nicméně nepochopili to, co po nich Ježíš chtěl. Jejich mysl byla přeplněna jinými myšlenkami, jinými plány. Každý den měli nějaký program. Dnes musím udělat to a to a to a to. Zítra musím udělat tohle. Tento měsíc, tento rok měli své vlastní plány. Ve skutečnosti nehledali Boží plán. Boží plán v jejich životě je příliš nezajímal. Zajímali se jen o Boží požehnání pro svůj vlastní plán. A tito učedníci, kteří chodili s Bohem 3,5 roku, byli tak zaujati svým postavením ve společnosti, že jim bylo lhostejné, že jejich spasitel umírá. A když říká, modlete se za mě, byli příliš unavení a šli spát. Nebyli schopni se modlit ani jednu noc. Říkají, o, jak já miluji Ježíše. Opravdu? Raději bych měl Ježíše. Opravdu? Kolik jsi ochoten obětovat? A Ježíš umírá a oni říkají, mysleli jsme, že nás zachrání před Římany. Haló? Kde jste byli 3,5 roku? Každou sobotu ve sboru. A vy to nechápete? Řekl vám snad milionkrát zemřu. A oni jsou zklamáni. Ellen Whiteová říká, že se šli schovat do horní místnosti. A Bible říká, že se báli farizeů. Vzpomínáte? Báli se o své vlastní bezpečí. Když zabijí Ježíše, co udělají mě? A říká, když jsou v horní místnosti a modlí se za své bezpečí, pozorně poslouchejte. Ježíš zaslíbil, Bůh nelže. Ježíš zaslíbil, kdykoliv se, 2 nebo 3. Takže nemáte žádnou výmluvu. Kazateli, v našem sboru je nás jen 10. Hej, to je víc než 2 nebo 3. Kdykoliv se sejdou 2 nebo 3, ne na Zoomu, společně, kdykoliv se sejdou 2 nebo 3, co říká Bible? V jednotě je síla, ve společenství je síla. Kdykoliv se 2 nebo 3 sejdou, říká, já jsem tam. Ale teď si přečtěte další verš. Říká se tam totiž, že kdykoliv 2 nebo 3 něco hrají ve stejném akordu, to neznamená v hondě akord, znamená to být v jednotě záměru, v jednotě žádosti. Kdykoliv 2 nebo 3 o něco požádají v jednom akordu, bude jim to dáno. Neříká se mohlo by, bude jim to dáno. A když se pak podíváte do knihy Skutky apoštolů, píše se tam, učedníci, poslouchejte pozorně, se nemodlili sami za sebe. Říká se tam, nechtěli, nehledali požehnání pro sebe. Říká, vzdali se sami sebe.
a modlili se jednomyslně, v jednotě za jeden jediný cíl, za jednu jedinou prosbu. Nemyslíte si, že učeníci měli problémy? Nemyslíte si, že měli problémy? Mohli žádat o pomoc, o ochranu, to a ono, o školu a rodinu. Jednu prosbu. A Duch proroctví říká, že když se modlili společně, protože se báli farizeů, když se modlili společně, modlitba je dostala blíž k Bohu a blíž k sobě navzájem. A modlitba přinesla, jak říká, dokonalou jednotu mezi učedníky. Už nebylo, říká, žádné hašteření. Říká, že se tak připravila cesta pro vylití Ducha Svatého. Už nebylo žádné rozdělení, žádné hádky, žádné konflikty. Když se společně modlili, stali se, společná modlitba přináší jednotu. Přineslo to jednotu a pak říká, opakovali, podle knihy skutků v Bibli a ducha proroctví, opakovali Ježíšovo učení a proroctví, opakovali Ježíšovo a opakovali Ježíšovo učení a proroctví a společně se modlili. A jak se společně modlili a opakovali z písma, říká Duch Svatý, jakmile už nebyl žádný konflikt, přišel Duch Svatý a osvítil jejich mysl. Teď pozorně poslouchejte, za co se modlili? Modlili se za zaslíbení, říká. Za zaslíbení. Co je to zaslíbení? Ježíš řekl, je pro vás lepší, když odejdu, protože když odejdu, pošlu vám utěšitele a on vás uvede do... kolika? Všech věcí, vší pravdy. Duch Svatý vás povede ve všem. A říká, že se zpočátku modlili za své bezpečí, ale čím více se modlili, čím více si opakovali Ježíšovo učení a proroctví, tím více si připomínali, co řekl Bůh, co řekl Ježíš. A tak se začali modlit za Ducha Svatého a Duch Svatý osvítil jejich mysl a oni pochopili, říká, konečně pochopili. A teď mě napadlo, pochopili proroctví. Proroctví o 2300 dnech a večerech, pochopili rok 1844, čekal jsem, že řekne něco složitého. Víte, co tam říká? A oni pochopili, co? Kříž. Ale no tak, kříž přece chápe každý. Opravdu? A ty? Já? A ona říká, konečně pochopili, že Ježíš, ten, který s nimi chodil, jedl a spal s nimi v jedné místnosti. Ježíš je ten samý, který jim dával manu, který byl jako ohnivý sloup, jako oblak v noci, který vedl Izrael na poušť, ten, který rozdělil moře, ten, který vysvobodil z Egypta, ten, který jim dal Kanán, ten, který stvořil Adama a Evu, ten, který řekl, utiš se, ten, který je svatý, že se anděle přikrývají a říkají svatý, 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 že se mu klaní nebe i vesmír, ten, který je Bohem vesmíru, ten nejmocnější svatý, Bůh sám přišel a stal se člověkem. Bůh sám se stal člověkem. Bůh sám se stal člověkem. A nebyl to někdo bohatý, víte, Elon Musk. Byl chudý. Vysmívaný. A Bůh to udělal pro koho? Neudělal to pro nás, udělal to pro mě a pro tebe, konkrétně pro tebe, Jana, Marii, Richarda, pro kohokoliv z vás. Bůh to udělal pro tebe osobně. Kdybys byl na světě jen ty, přišel by tež a udělal by to tež. A oni konečně pochopili, že vzal na sebe všechny jejich hříchy, hřích světa. Hle, beránek Boží, který bere na sebe hřích. Celé dějiny, všechny vrahy, všechny násilníky, všechny hrozné lidi. Vzal na sebe hříchy dějin, vzal na sebe vaše i moje hříchy a byl zbit a ukřižován, byl zesměšňován, byl bičován a byl... Proč by to Bůh dělal? Proč by to Bůh dělal? Protože vás miluje. Z žádného jiného důvodu. Víc než miluješ své dítě, pokud máš dítě. A sám Bůh svatý zemřel na kříži, abys ty nemusel zemřít. Mohl jsi žít věčně. Bůh vzal na sebe tvůj hřích. Bůh za tebe zemřel. Kdo jsem já, že Bůh za mě zemřel?
A ona říká, konečně, když se společně modlili a Duch Svatý odstranil jejich myšlení, konečně pochopili, že Bůh zemřel za ně. A pak si poslechněte, co říká. Teď pozorně poslouchejte. Tohle je důležité. Říká, že nakonec milovali Boha víc než cokoliv jiného. Víte, co to znamená? Že až dosud ho milovali jen trochu, ale o něco víc milovali jiné věci. Rozumíte tomu? Konečně, když pochopili kříž, milovali Boha do té míry, že říká, žádná oběť nebyla příliš velká. Věděli, že jejich kázání bude stát život, přesto kázali odvážně a radostně, připraveni pro něho zemřít a považovali to za výsadu. Jestliže Bůh zemřel za mě, kdo jsem já, abych za něj nezemřel? A oni přestali, říká, dokonce ani neprosili o požehnání pro sebe. Měli své potřeby, přestali se modlit za sebe, přestali myslet na sebe. Všechno je to o Ježíši. To je křesťanství. Co kdyby každý člen církve přestal myslet na sebe a věnoval se jen Bohu? Dokážete si představit, co by Bůh udělal ve vašem životě, ve vaší rodině, ve vašem společenství a ve vašem sboru? Dokážete si tu sílu vůbec představit? Protože když učedníci konečně zapomněli na sebe, byli připraveni obětovat sebe, byli konečně připraveni stát se jeho mučedníky. Tehdy jsou připraveni přijmout Ducha Svatého v mimořádné moci. Není bezpečné, aby vám Bůh dal moc. Není bezpečné, aby mi Bůh dal moc, pokud nejsem připraven pro něj zemřít. Protože pokud nejsem připraven, pokud jsem sebestředný, budu tuto moc používat způsobem, o kterém rozhodnu já, místo abych ji používal způsobem, o kterém rozhodne on. Budu mít moc pod kontrolou já, místo aby ji měl pod kontrolou on. Potřebuji, musím zemřít sám sobě, aby mi Bůh dal tento typ moci. Když byli učedníci konečně připraveni zemřít, pak přijali Ducha Svatého v extrémní míře. A chci, abyste o tom přemýšleli. Do té doby se šli modlit za někoho nemocného a nic se nedělo. Šli se modlit za někoho posedlého démony, nic se nedělo. Nikoho nepokřtili, nic se nedělo. Po zkušenosti v horní místnosti, poté, co viděli kříž, pochopili Golgotu. Petr a všichni kázali a mluvili jazyky. Vzpomínáte si? Vzpomínám si, že jsem byl v Rumunsku. Před mnoha a mnoha lety byla evangelizace v Timisváře. A pastor z Německa Helmut Mayer v té době dávno tam kázal. A vzpomínám si, že asi 40 nějakých kazatelů pomáhalo organizovat evangelizaci. Byl jsem jedním z nich. Vzpomínám si, že překladatelem byl bratr z Bukarešti, z Unie. Vzpomínám si, že potom, co skončil kázání po revoluci v obrovitánském divadle ve velkém sále, potom, co skončil kázat, jsme jeli autobusem na hotel. Vzpomínám si, že jsem seděl v autobuse a v něm dvě venkovské dámy, autobus byl přeplněný. Drželi bar a mluvili rumunsky. A říkali, bylo to krásné, přáli bychom si, a říkali rumunsky, přáli bychom si, abychom byli první dva večery, když jsme to prošvihli. A Helmut Mayer říká německy, no jestli jste to prošvihli, žádný problém, můžeme vám dát záznamy kazety. A oni rumunsky odpovídají, vy máte kazety? A on říká německy, ano mám. A dál se bavili, celý rozhovor. On mluvil německy a oni rumunsky. A bratr Emilian z Unie říká, nevěděl jsem, že rozumíš rumunštině. A Helmut Mayer říká, oni mluvili perfektně německy. Rozumíte? Když učedníci přijali Ducha Svatého, mluvili perfektní mezopotámštinou, perfektní řečtinou, nebo lidé perfektně slyšeli v tomto jazyce. Já nevím, ale jde o to, poslouchejte pozorně. Nejenže mluvili jazyky, nejenže Petr chodil kolem nemocných lidí a když šel kolem, byli uzdraveni. Představte si, že bych procházel kolem někoho nemocného a on by byl uzdraven. Víte, ha? Nejenže Tabita zemřela a Petr jde k ní a nemá nejlepší pohřební kázání, říká, hej, probuď se, a ona vstane. Dovedete si to představit? Ve vašem sboru včera někdo zemřel a vy řeknete, pojďme tam, hej, vstávej, a ona vstane. To je něco. Přišlo by celé město.
Nejen to, ale i velmi jednoduché krátké kázání, tak 15-20 vteřin. Ježíš byl Bůh a vy jste ho ukřižovali. Měli byste činit pokání. Amen. A to bylo kázání. To bylo to nejjednodušší, nejkratší kázání, jaké jsem za svůj život slyšel. Tak může kázat i dítě. A po kázání se nechalo pokřít 5000 lidí. Dokážete si to představit? A vy si řeknete, no to bylo snadné, byl to Jeruzalém. Ve skutečnosti to bylo nejtěžší místo pokřít lidi v Jeruzalémě. Rozumíte? Proč se nenechali pokřít týden předtím, nebo měsíc předtím, nebo rok předtím? A druhý den jich bylo 3000, a další den 7000, a další den 10 000. A když si přečtete ve Skutcích apoštolů, píše se, že tam Bůh přidával denně. Dovedete si představit, že by se křtilo každý den do té míry, že by si diakoni stěžovali, že voda je špinavá a oni nemají čas ji vyměnit, protože ve frontě na křest čekají lidé a vy jim řeknete, jen do ní dejte trochu bělidla, nemůžeme přestat, na křest čekají tisíce lidí. Dovedete si to představit? Opravdu se to může stát? Když přišel Duch Svatý a Duch proroctví říká, jako říká i Bible, že to byl raný déšť. A pak Ellen Whiteová říká, pozdní déšť bude stejný, ale bude hojnější. Dokážete si představit, co se stane, když uděláme to, co udělali učeníci v horní místnosti? A tak se teď vracím ke svému tatínkovi a myslím na to, co mi řekl. Synu, ty nerozumíš oběti. Pokud ještě nejsi připraven obětovat se pro Ježíše, musíš jít ke kříži. Bible říká, že jsme proměňováni od slávy ke slávě tím, že se díváme. Duch proroctví říká u paty kříže, když přemýšlíme o jeho oběti, o jeho charakteru, jsme bez lidského úsilí proměňováni od slávy ke slávě k jeho obrazu. Čím více přemýšlíme, nezměníte se tím, že se budete snažit změnit se bojem. Změníte se tím, že svou mysl naplníte křížem, naplněním své mysli Ježíšem. Čím více času strávíte u paty kříže, tím více pochopíte, jak moc vás Bůh osobně miluje. Čím více jste naplněni jeho láskou, čím více ho milujete, tím více po něm toužíte. Čím více ho milujete, tím méně milujete ostatní věci. Čím více ho máte, tím méně místa a zájmu máte pro ostatní věci. Ostatních věcí se nevzdáváte tím, že s nimi bojujete. Vzdáváte se jich tím, že se živíte Ježíšem. Čím více jste s ním, tím menší zájem, tím menší vášeň, tím menší závislost máte na ostatních věcech. A pak po něm toužíte ještě víc a víc ho hledáte. On říká, když mě budeš hledat celým svým srdcem, nechám se najít. A jak se k němu přibližujete, přibližuje se i on k vám a nikdy se nezastaví. Přibližuješ se a přibližuješ a přibližuješ, dokud se ty a on nespojíte v jedno a lidé tě neuvidí a neuvidí v tobě Ježíše. To je církev. To je církev, která má výsledky. Do té doby je to naše síla, která se snaží něco dělat. Když ve vás žije Ježíš, je to jeho Duch Svatý, který dělá něco, co mění svět. A Bůh nemůže působit, ne proto, že by byl ochromen. On, víte, má artritídu. Aha, jsem starý. Bůh nemůže pracovat kvůli vám a mně. Protože ho ještě nemilujeme. Protože jsme neviděli kříž. Když učedníci pochopili kříž, tehdy se odevzdali. Proč si Bůh v průběhu dějin tak mocně použil Mojžíše? Mojžíš byl zločinec. Nikdy jsem nikoho nezabil, nemohu zabít ani myš. Choval bych myši jako domácí mazlíčky. Mám rád všechna zvířata. Mojžíš zabil člověka. Přesto byl Mojžíš Božím přítelem. Proč by Bůh používal Mojžíše k osvobození celého národa? Proč? Protože Mojžíš pochopil Boží lásku a byl ochoten obětovat všechno. Odevzdal se. Obětoval se bez omezení. Vzdal se veškeré své budoucnosti. Postavil Boha nad sebe. Rozumíte? Do té míry, do jaké zemřete sami sobě, do té míry může Bůh působit. Josef se vzdal všeho, Daniel, Pavel a další, všechny biblické postavy, Noé, ti obětovali všechno za cenu poznání Ježíše. To je křesťanství.
Dovolte mi jít trochu hlouběji. Učedníci byli připraveni obětovat všechno. A přijali raný déšť, jak tomu říkáme, raný déšť. Ale chci, abyste se zamysleli nad tímto. Učedníci nejen, že se společně modlí, nejen, že opakují Ježíšovo učení a proroctví, nejen, že se modlí o Ducha Svatého a přijímají Ducha Svatého, ale učedníci, dobře se nad tím zamyslete, byli připraveni nejen tam zůstat, ale jít to udělat bez jakýchkoliv otázek. Ve chvíli, kdy Bůh řekne, jděte, oni neřeknou, ty nás posíláš do Jeruzaléma. Všichni, až na jednoho, jsme z Galileje. Chápete, co to znamená? Jeruzalém, vzdělaní lidé, bohatí. Galilea, pastýři, chudí. Opravdu, odpad společnosti. Mezi všemi byl jeden z Jeruzaléma a z Judska. Byl to Jidáš. Zrádce. A ostatní z Galileje. A Ježíš je neposlal do Galileje ani do Samaří. Posílá je do Jeruzaléma, do Judska. V podstatě říká, můžete pracovat s těmi tvrdohlavými kněžími. Byl to naprosto nemožný úkol. Nikdy ani za milion let by to nedokázali. A bylo jich jen 11. Neměli peníze a byli pronásledováni. A Ježíš říká, jděte. Děláš si legraci? To je, jako bych řekl téhle řadě. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 lidí. A řeknu, jděte, evangelizujte celou Litvu, pak celé Německo, pak celé Rusko, pak celé Švédsko, pak jděte, evangelizujte celou Evropu, vlastně každé město, každý dům, každý. A vy si říkáte, děláš si legraci? Nás, 11, nedokážeme evangelizovat ani celou svou rodinu. Bylo to nemožné. Nemohli to udělat za celý život. A Duch proroctví říká, když se plně odevzdali a byli připraveni zemřít sami sobě a zapomenout na sebe a přijmout Ducha Svatého, říká, že za několik let dokázali to, co by nedokázali za celý život. Protože to byla moc Ducha Svatého. Duch Svatý nad vámi nikdy nepřevezme vládu dříve, než plně zemřete. Bůh vás nevolá k požehnání. Chodím do sboru, abych dostal požehnání. Hodně štěstí, nikdy žádné nedostaneš. Do sboru choďte proto, abyste byli požehnáním, protože větším požehnáním je dávat, než přijímat. Konkrétně si vzpomínám, a pravděpodobně jste ten příběh slyšeli v některém z mých kázání, jak jsem v roce 2010 jel na Kubu, na jednu z mých mnoha cest po Kubě, a tam přicházely stovky lidí k evangelistům. A mezi řadami nebylo místo a vzadu a u oken nebylo místo. Řekl jsem, kazateli, udělal si skvělou reklamu. A on sklopil hlavu a říká, promiň, já jsem to neudělal. Říkám, odkud ti lidé přicházejí? A on řekl, všechny je přivedla jedna paní. A říkám, cože? Všechny je přivedla jedna sestra. Říkám, dělá si legraci? Jedna členka církve? On řekl, ano. Můžu s ní mluvit? Tak jsem šel a promluvil si s ní. Ptám se, co jsi jim řekla. Povídá kazateli, nejde o to, co říkáš, ale co děláš. Nejde o evangelizaci, kterou kážeš, ale o evangelizaci, kterou žiješ. A ona mi řekla, čisté náboženství je starat se o... sirotky a... cizince, vzpomínáte si? Čisté náboženství. A já říkám, řekni mi, co děláš. Ona na to, se nedá říct, přijď zítra ve 2 hodiny. Zítra ve 2 hodiny vzal jsem kazatele, šli jsme ji navštívit, její dům byl od tohoto konce pódia až sem, od tohoto konce až sem, menší než šatník mé ženy. Měla 2 palandy. Malý kulatý stolek, malý kempingový vařič. Víte? A to je všechno. Chudá. Úplně chudá. Opravdu chudá. Kolem 2 hodiny přišlo 200-300 dětí. Říkal jsem si, wow, to byl déšť s dětmi. Pořád přicházeli a přicházeli a přicházeli a já koukám, čověče, to je armáda dětí. A ona řekla, sedněte si. A oni si sedli na hlínu před domkem a zaplnili celý dvůr a celou ulici. Už tam nebylo místo, jako by přišlo celé město. Všechny děti, plno dětí. A pak říká, dejte mi ty papíry. A já říkám, jaké papíry? Ona říká, jen se dívej, nech mě dát jim jídlo a pak ti to vysvětlím.
Ona jim říká, podepsali rodiče ty papíry? Řekli ano, dejte mi ty papíry. Dali jí papíry a pak se postavili do řady a ona začala dávat rýži. A oni přicházeli a rýže a další a rýže a další a rýže, další rýže, další rýže, další rýže, dokud neobsloužila všechny. A pak si sedli na hlínu a jedli rýži. A ona mi řekla, miluju Ježíše. Já jsem řekl, no já taky. Ona na to dobře. A ona říká, kazateli, když přemýšlím o kříži, nemůžu se na to vynadívat. Proč by Bůh umíral za mě? A já ho miluju. A chci něco udělat. Protože ho nemůžu jen tak milovat a nic nedělat. Víte, když milujete svou manželku, neříkáte, miláčku, miluj tě, ale můžeš si všechno udělat sama. Jdete a umyjete nádobí. Něco uděláte. Dokážete svou lásku. Když přijdu domů a moje žena byla v práci a já ne, jdu a připravím dobrou polévku. Věřte mi, umím vařit opravdu dobře. Věřte mi, můžete se zeptat mé ženy. A udělám dobrou polévku a upeču koláč a pak když přijde, je tam teplá voda, řeknu posaď se a umiju jí nohy, protože vím, že má ráda masáž a já jí mastíru nohy a pak jí dám jídlo a pak řeknu miluji tě. A ona říká, ty jsi nejlepší. Hádejte co? Když přijdu a ona je doma, udělá to samé. Proč? Ne proto, že bychom něco chtěli, ale protože jí miluji. A já jsem šťastný, když jí vidím šťastnou. Rozumíte? A tak mi říká, ta sestra říká, chci něco udělat. Nemůžu nic nedělat, protože miluju Ježíše. A ona říká, ty děti neznají Ježíše. A já nemůžu kázat, protože oni jsou buď komunisti, nebo jsou katolíci, nebo jsou... Já nemůžu, oni nikdy nebudou poslouchat. A já vím, že mají hlad. A ona říká, Bůh mi požehnal. A já, ona vyhrála v loterii. A ona říká, jako mupec. Dívali jste se někdy na mupec? Čas na přiznání. Moupeti, kreslené filmy. Mají velkou pusu, od ucha k uchu. Když mluví, hýbou celou hlavou. Dobře, byla jako moupeti, otevřela velkou pusu, říká, mám plat. Já na to, no já taky. Co je na tom k požehnání? A ona říká, já vydělávám 14 dolarů měsíčně. 14? Myslel jsem, že říkala 40 tisíc dolarů nebo tak něco. Ona říká, vydělávám 14 dolarů měsíčně. A pak říká, nemám peníze, abych koupila všechno jídlo na světě, ale můžu koupit rýži a těhle sousedi nemají práci, tak je živím. Ráda se podílela o ten malý plat, který měla, aby nakrmila celé sousedství. A říká, takhle se dostávám k jejich srdci, získávám si jejich přátelství. A ona mi říká, Kristova metoda. On je krmil, jedl s nimi, získal si jejich přátelství a důvěru a pak řekl, následujte mě. A ona říká, získala jsem si jejich přátelství, ale lidé by neměli žít jen z chleba. Lidé by měli žít Božím slovem, takže nechci jim dávat jenom tenhle chléb. Chci jim dát věčný chléb. Nechci, aby byli požehnáni v tomto životě. Chci, aby měli život věčný. A ona říká, jak to mám udělat? Protože děti mluví. Tak jim říkám, chcete zase zítra jíst, že? Ano. Dobře, tak udělejte tohle. Musíte pozorně poslouchat, co vás učím. A pak půjdete domů. Abyste dokázali, že dáváte pozor, řeknete rodičům, co jsem vám řekla. A když ti rodiče podepíší na papír, že si to pamatuješ, tak můžeš zítra zase jíst. Říká, takhle nejenže poslouchají, ale ještě rodičům kážou. Říká, oslovila jsem děti a oslovila jsem rodiče, kazateli. A to je největší požehnání, které mi Bůh dal, že jsem oslovila okolí. Kazateli, umíš si představit, že v nebi budou lidé, protože Bůh používá mých 14 dolarů? Dokážeš si představit, že tam budou zachráněni lidé, kazateli? A ona říká, dívej se na to. Pak co jedli, jim vyprávěla o Davidovi a Goliášovi a pak je naučila píseň Kumbája, nebo jakoukoliv jinou píseň. Když skončili, všichni přišli a začali jí objímat a říkat, máme tě rádi, tetičko, máme tě rádi, tetičko, máme tě rádi. A jsem měl slzy na krajičku, protože oni, sousedé, celé okolí, tu sestru milovalo. Dokážete to? Dokážete vzít rajče nebo sušenku a jít k sousedovi? Dokážete to? Proč to neuděláte? No a co na to řekne soused? Koho to zajímá? Prostě to udělejte. Bojíte se jim požehnat? Haló? My se za ně bojíme modlit víc, než oni se bojí, že se za ně budeme modlit. A tak tato sestra přivedla do sboru stovky lidí, protože je milovala natolik, že obětovala svůj plat. To je učednice.
A vy chodíte do sboru? Nemluvím o vás. Pravděpodobně jste nejsvatější lidé v okolí, protože jste sem přišli. Nemluvím o vás. Mluvím o těch ostatních, kteří tu nejsou, dobře? Přijdete do sboru a jdete domů a myslíte si, že je to dobré. Kolik jste ochotni obětovat pro Ježíše? Protože on vás vyzývá ne k požehnání, ale k oběti. V požehnání není požehnání. Jediné požehnání, které dává, je v oběti. Čím více žehnáte druhým, tím více jste nakonec požehnáni vy. Ellen Whiteová ve svědectví 6. svazek říká, nikdo se nemodlí správně, když hledá požehnání pro sebe. Wow! Věděli jste to? No. Musíme jít na kázání a nemáme čas. Dovolte mi tedy, abych vám položil otázku. Dovolte mi položit otázku. Je velmi naprosto zásadní ve vaší práci s Ježíšem. Dovolte mi položit otázku. Chcete s ním být jedno? Chcete ho milovat? Chcete být spaseni? A říkáte, že jste ochotni pro něho obětovat všechno. Ale jakmile se ve vašem životě dostanete do krize, jakmile vás postihne nějaký problém, něco, nemoc, nebo vás vyhodí z práce, problém, jakmile máte problém, jdete se modlit a říkáte, prosím, vyřeš tento problém, prosím, pomoz mi s touto situací. Je to správná modlitba? Ha? Nechápejte mě špatně. Bible skutečně říká, že máme všechny své potřeby svěřit jemu. Mám pravdu? Bible však říká, hledejte. Co znamená první? První znamená první, bratře. Hledejte první Boží království a jeho spravedlnost a jeho službu a jeho a ostatní věci přijdou až potom. Nikdy nejsou na prvním místě. Můžeš je hledat na věky. Nikdy je ale nezískáš, pokud nebudeš mít správné priority. Chápete? Důvodem, proč nezískáme ty ostatní věci, je to, že hledáme ty ostatní věci. A to, co Bůh zamýšlel jako požehnání, se stalo prokletím, protože jsme se dostali do bodu, kdy uctíváme požehnání, místo abychom uctívali Boha. Hledáme více požehnání než vztah. Rozumíte mi? A to je důvod, proč nikdy nedostaneme požehnání, protože jsme se dostali do bodu, kdy uctíváme požehnání. A Bible říká, hledejte nejprve Boha, hledejte první jeho království, hledejte první službu jemu. A pak, když z něj uděláte prioritu, střed svého života, on vám dá ostatní věci. Protože vás miluje a slíbil, že vám dá víc, než o čem můžete jen snít. Když se tedy dostanete do krize, za co byste se měli modlit jako první? Pane, prosím, vyřeš tento problém. A Bůh říká, halo, slyšíš se, co říkáš? Včera si řekl, pane, dej mi trpělivost. Než když ti šéf dává zabrat, řekneš, pomoz mi se šéfem. Jak se můžeš naučit trpělivosti, když tě nikdo neobtěžuje? Chceš trpělivost, nebo chceš problém vyřešit? Protože když problém vyřeším, neprojdeš třídou. Takže musíš opakovat třídu znovu a znovu, dokud zkoušku neuděláš. Takže aby se zbavil šéfa, musíš se naučit vydržet a musíš být trpělivý a milovat svého nepřítele. A až se naučíš lekci, pak už tuto třídu nebudeš potřebovat. Pak můžeš absolvovat. Rozumíte tomu, co se vám snažím říct? Naučte se svou lekci a už to nebudete muset trpět. Takže místo toho, abyste říkali, pane, vyřeš problém, byste měli říkat, pane, pomoz mi růst. Protože pokud to Bůh dovolil, potřebujete to. Protože Bible říká, že všechny věci pomáhají k dobrému. Takže každodenní malé věci formují charakter. A v každodenních malých věcech se musíme učit být věrní. A tak místo, pane, vyřeš tento problém, byste měli říci, pane, pomoz mi důvěřovat ti. Pomoz mi obětovat se. Pomoz mi více si tě vážit. Pomoz mi, cokoliv se potřebujete naučit. A když se vrátíme k učeníkům, naučili se své lekce. A začali růst. Začali růst. A jak můžete růst vy? Jak dochází k růstu na této cestě s Bohem? Protože já vás pozoruji a nevidím, že byste rostli. Rostou lidé? No jednou mi volala jedna sestra ze Španělska. Kazateli, modlím se už 2 týdny a nerostu. Řekl jsem opravdu, já jsem chodil 2 týdny do školy a neodmaturoval jsem. Řekl jsem, růst se nestane za 2 týdny, bratře a sestro. Do růstu vám nic není. Vaší věcí je hledat Ježíše. Váš růst je jeho věc. Nemůžete růst sami.
Udělejte svůj díl, vztah, nechte ho, ať udělá svůj díl, růst a spásu. Jak tedy poznáte, že rostete? Něco vám řeknu. Ta sestra mi po 2 měsících znovu zavolala a říká, pořád jsem se modlila a pořád nerostu. Ve skutečnosti se kazateli cítím hůř než předtím. Řekl jsem, konečně si vyrostla, začala si růst. Něco vám vysvětlím. Čím blíže se dostáváte k Ježíši, říká duch proroctví, říká, ti, kdo jsou daleko od Ježíše, se cítí dobře. Ale čím blíže se dostáváte k Ježíši, ve světle jeho lásky, ve světle jeho charakteru, vidíte se takový, jak si skutečně jste. Konečně, protože až do této chvíle jste si mysleli, že jste v pořádku. Pak říká, cítíte se hůř. Takže když se cítíš opravdu hrozně, je to dobrá zpráva, bratře. Znamená to, že se konečně přibližuješ k Ježíši a konečně si poznal, jaký jsi. Čím blíž si Ježíši, tím hůř se cítíš, tím víc chápeš, že potřebuješ kříž. Tím víc ho hledáš a tím víc on může působit. Zeptám se vás tedy. Jak můžete být spaseni? Máte něco dělat nebo ne? Ano nebo ne? To je těžká otázka. Snažím se vás mást. Jsme spaseni skrze milosti, skrze víru. Není to tím, co děláš, je to tím, koho znáš. Protože Bible říká v Janovi 17, že poznat Boha je život věčný. Mám pravdu? A není to slovo didaskalo, teoretické poznání, je to slovo genosko, intimní vztah k poznání Boha. On říká, utište se a poznejte, že já jsem Bůh. Utište se, Rafa. Neznamená to být v klidu. Znamená to, nestarejte se o řešení svých problémů. Nesnažte se, když přijdete do mé přítomnosti, jen vyřešit své problémy. A poznejte, je slovo jada, co Bůh řekl Adamovi a Evě, spěte spolu a mějte děti, je slovo jada. Bůh říká, nebuďte úzkostliví, abyste vyřešili své problémy. Když přijdeš do mé přítomnosti, hledej intimní vztah, protože tvůj skutečný problém ve tvé duchovní práci. Důvodem, proč se neobětujete, proč nesloužíte, proč nemáte výsledky, proč nerostete, proč nejste spaseni. Není to, za co se modlíte. Tyto problémy nejsou vaše problémy. Satan nemá zájem o vaši rodinu, Satan se nechystá oženit se s vaší manželkou, žádné starosti. Satan nemá zájem o vaši práci, Satan nechce pracovat tam, kde pracujete vy. Satan nemá zájem o vaše auto, on neřídí. Satan nemá zájem o váš dům, nebydlí v něm. Satana zajímá váš vztah s Ježíšem. Útočí na ostatní věci, aby vás rozptýlil, takže si myslíte, že máte jiné problémy a nechápete, že váš skutečný problém je, že nemáte vztah. Přestaňte se tedy modlit za ostatní věci a modlete se nejprve za vztah. Protože když řešíte vztah, čím větší je Bůh ve vašem životě, tím menší se zdá problém. Když máte velké problémy, znamená to, že máte malého Boha. Když máte velkého Boha, i když máte velké problémy, v Boží přítomnosti se zdají být tak malé. Protože když on je s vámi, kdo může být proti vám? Pak se budete vždy radovat, dokonce v tragédiích se vždycky radujete. Opět pravím, radujte se. A budete skákat a křičet a budete šťastní. Protože ve vás je Ježíš. Rozumíte mi? To neznamená, že nemáte problémy. To znamená, že nikdy nejste sami. Jak řekl, když procházím údolím stínu. Neříká, když kráčím k, říká, když jím procházím. Víte, jak můžete jít v lese daleko? Do poloviny, protože pak začnete z lesa vycházet. Procházíte. Říká, provedu tě. I když jsi tady a nevidíš světlo, jsem s tebou. Mám tě vyrytého ve svých dlaních. Nikdy nejsi sám. Miluji tě. I kdyby se hory pohnuly, má láska nezmizí. I kdyby na tebe tvá matka zapomněla, já na tebe nikdy nezapomenu. Miluji tě, miluji tě, miluji tě, miluji tě, miluji tě, miluji tě. Nikdy nepochopíš, jak moc tě miluji. V nebi budeš chápat víc a víc a víc a stejně nikdy nepochopíš mou lásku. Proč se tedy stresujete? Když vás Bůh tak miluje, proč se stresujete? Protože Boží lásku prostě nechápeme. Rozumíte mi? Jak se vám dostává Boží lásky? Jak rosteš? Jak se rozvíjíte? Jak se staneš spaseným? Jak sloužíš? Jak dosahujete výsledků? Jak ovlivňujete svou rodinu a své sousedy? Je to jedno jediné tajemství. U paty kříže. Pavel říká, nechci mezi vámi znát nic jiného než Ježíše, toho ukřižovaného. Ellen Whiteová říká, velmi pěkné a velmi prosté. Velmi jednoduché. Říká, kříž.
Kříž, kříž, Ježíš, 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 Ježíš. Říká, toto poselství, správně pochopeno, toto poselství, Ježíšova spravedlnost, jeho láska, jeho oběť, říká, správně pochopené, osvítí celý svět a připraví svět na druhý příchod. Toto jediné poselství, Boží láska, může proměnit svět. Učedníci konečně pochopili kříž a za 32 let doslova zevangelizovali celý známý svět. On říká, bylo by dobré, kdybychom strávili alespoň hodinu přemýšlením o Ježíšově životě a konkrétně o jeho oběti. Bylo by dobré, abychom denně strávili jednu hodinu přemýšlením, protože se cítíte zajedno s Ježíšem. V tom je ta síla. V tom je ta síla. Chcete moc? Chcete růst? Chcete vítězství? Za to se modlete. To je to, pro co žijete. Proto umíráte. Není nic důležitějšího. Když jsem chodil se svou ženou, byly jí 3 roky a mě 6. Ano. Byly jí 3 a mě 6. Nespustil jsem jí z očí. Řekl jsem sestře, že si tu holku vezmu. Sestra mi řekla, ty ani nevíš, co je láska. Je ti 6 let. Řekl jsem, ty mě neznáš. Měl jsem oči jen pro ní. Každý den, každý den, každý den, každý den. 6, 7 let, 9, 10, 11, 12, každý den, oči na ní. Dozvěděl jsem se o ní všechno. Dozvěděl jsem se, že má ráda vanilkovou zmrzlinu. Nesnáším vanilkovou. Já rád čokoládovou, pistáciovou zmrzlinu, ale kvůli ní jsem se přinutil mít rád vanilkovou. Dozvěděl jsem se, že má ráda tenhle parfém a tuhle barvu a tuhle hudbu a dozvěděl jsem se o ní všechno. Měl jsem kapesník Giorgio Armani, jestli si vzpomínáte, co to je. A měl jsem ho v kapse a věděl jsem, jakou vůni má ráda. A postříkal jsem ten kapesník tou vůní, protože holky jsou emotivní, rychle pláčou. A když plakala, tak jsem jí ten kapesník dal, očistila se a říká, voní to jako můj parfém. Ona říká, wow, tobě se líbí ten parfém? Já říkám, ano. Ona řekla, mě taky. A ona říká, mám ráda vanilkovou zmrzlinu. Já na to, já taky. Chodili jsme do stejné školy, ale ona začala vyučování v 9 ráno, já jsem začínal v 8. Bylo mi to jedno. Přišel jsem o 1 třídu. Každý den jsem zmeškal hodinu, abych s ní mohl jít v 9. Čekal jsem a čekal, když šla do školy, řekl jsem jí, hele, ty jdeš do školy, já taky, pojďme spolu. Mohlo mi být jedno, že přijdu o školu. Ona byla důležitější. Učil jsem se básničky, psal jsem básničky, když jsem jí potkával, zapomínal jsem, jak se jmenuju. Ve sboru kázal kazatel, lidé poslouchali, zpíval jsem tenor, ona byla na altu, ve sboru místo, abych se díval na kazatele, sledoval se mi, jako bych měl na hlavě pružinu. Žut! A ostatní děti říkali, Pavlí, dívej se dopředu. Já říkám, dobře. Díval jsem se na ně, díval jsem se na její oči, na její tváře, na její rty a zavíral jsem oči, abych si ji představil, až půjdu domů, abych mohl prostě zavřít oči a vidět ji. Jeden kluk se mě zeptal, ty stalkuješ? Řekl jsem, ne, to není stalking, to je extrémní láska. A pak jsem jí jednoho dne řekl, chci si tě vzít. Ona řekla, ty mě neznáš. Řekl jsem, no jasně, vím o tobě všechno. Celý život jsem tě sledoval. A řekl, nebudu ztrácet čas kolem, prostě ti řeknu, že tě miluju, chci si tě vzít. Ona řekla, tak se za to pomodlíme. Řekl jsem, dobře, pojďme se modlit. Modlili jsme se 3,5 roku a pak řekla, taky tě mám ráda, pojďme se vzít. Amen, haleluja. Před 38 lety. A po 38 letech naše láska nepolevila. Šla výš a výš a výš a výš a výš až do té míry, že jsem postižený. Nemohu fungovat. Bez ní si neumím ani obléknout. A víte co? Nikdy ji nezavolám a neřeknu, mohla bys mi prosím tě dát tohle a udělat pro mě tohle a pomoct mi s tímhle? To nikdy neudělám. Když jsem jí volal, řekl jsem, miláčku, chybíš mi tak moc, že nemůžu ani spát. A ona říká, miláčku, ty mi taky chybíš. A říkám, řídíš ty? Ne, dej to na FaceTime. Dala to na FaceTime a já se na ní díval. A já neřeknu ani slovo, nemusím. Jen se na ní dívám, rád se na ní dívám. A ona se dívá na mě. A když usíná, protože spí 8 hodin denně, já spím 4, ona usne a já se jen dívám, jak spí a jsem šťastný. Nevolám jí, abych jí řekl, dala bys mi tohle a dala bys mi tohle a poženala bys mě a uzdravila bys mě, říkám, chci tě. Řekla, můžu pro tebe něco udělat? Řekl jsem, už si to udělala, vidím tě. To je vše. Kdy jste naposledy šli na modlitbu a řekli, pane, mám potřebu, ale nechci tvé požehnání, chci tebe. Chci tě tak moc, že když jsem s tebou, zapomenu na rakovinu, na exekuce, na rozvod, na všechno. Když jsem s tebou, nechci nic.
Chci tě jen sledovat. Kdy jste se naposledy modlili tuto modlitbu? Až pochopíte kříž, budete se modlit právě tuto modlitbu. Když opravdu porozumíte Boží lásce, nebudete chtít požehnání, budete chtít jen Jeho. Vzpomeňte si na žalm 63, Davidův žalm z judské pouště. David utíkal před králem Saulem, král Saul s celým vojskem jde za ním. Kolik let? 10 let. A David s 600 vojáky, jejich ženami a dětmi. Kolik lidí? 600 vojáků, jejich ženy a jejich děti. 2-3 tisíce lidí. David, celá armáda v judské poušti. Byl někdo z vás na judské poušti? Byl jsem tam. Víte, co tam je? Řeknu vám nic. Ani nevím, proč lidé bojují o tu zemi. Protože tam nic není. Písek, kameni, škorpioni, žádné květiny, žádné stromy, žádná stráva, nic. A David je tam. Kdybyste měli sebou 3 000 lidí, na co byste mysleli? Za co byste se modlili? Pane, dej mi vodu. Potřebuji každý den nakrmit 2 000 lidí. Dej mi jídlo. Chraň nás před králem Saulem. Prosím, konej spravedlnost. Pane, pomoz nám. Za co se David modlí? V žalmu 63 říká, ve vyprchlé zemi, kde není vody, jsem tě viděl ve tvé svatyni. Tvá přítomnost je lepší než pokrm. Po tvé přítomnosti touším víc než po životě. Chci tě. Když tě mám, nic nepotřebuji. To je láska. Jít k Bohu a vidět ho a říkat si, wow, ty jsi tak úžasný. A zapomeneš, že jsi měl prosbu. To znamená vidět kříž. A nikdy nebudeš mít ve svém životě žádný růst. A nikdy nemůžeš mít žádný úspěch. A nikdy nikoho neovlivníš. Jak můžeš učit lidi milovat Ježíše, když nevíš, co je láska? Jak můžeš učit lidi důvěřovat Ježíši, když o něm pochybuješ? Jak je k němu můžeš přivést, když ho neznáš? Nikdy nedosáhneš žádného úspěchu, žádného růstu, žádného vlivu, dokud se nepodíváš na kříž. Znáte tu píseň? V kříži tvém. Znáte tu píseň, že? Tam dochází k proměně. Čím více rozumíte Boží lásce, tím více vás Jeho láska nutí. Jeho láska vás ovládne, přemůže do té míry, že řeknete, wow, Bůh za mě zemřel. A nakonec ho miluješ víc než ostatní věci. A pak místo hledání požehnání chcete sloužit. Povím vám o spasení. Jak funguje spasení? Spasení? Je to z milosti nebo ze skutku? Z milosti. Tak proč skutky? Mají v našem životě vůbec nějaké místo? Protože Ježíš řekl, že je poznáte po ovoci, po skutcích. Jaké je místo ovoce skutku? Představme si, že jsem Elon Musk. Jsem nejbohatší člověk na zemi. Kolik miliard? Už si to nepamatuji, četl jsem to na internetu, ale to není důležité, protože je to příliš velké. To číslo je pro můj mozek příliš velké. A tak jsem multimiliardář. 200 miliard, jasné? Jsem bohatý. A ty jsi na mizině. Přišel jsi o práci. Dostal jsi papír z banky, že ti příští měsíc zabaví byt, protože dlužíš 500 000 eur a nemáš ani korunu. Přišel jsi o práci. A jsi zadlužený ve škole a dlužíš na kreditní kartě a dlužíš na autě a nemáš žádné peníze, nulu, žádné jídlo. Zítra nevíš, co budeš jíst. A tak přijdeš za mnou, říkáš, nejbore, sousede, prosím tě, dej mi nějakou práci, abych se zachránil. A já říkám, kolik dlužíš? No, 500 000 na dům, 100 000 na školu, 60 000 kreditní kartu, 60 000 auto, 80 000 na tohle, 40 000 na tohle, dohromady 1,2 milionu eura. A já říkám, chceš nějakou práci, abys zaplatil dluh? Ano. Řeknu, ty se v podnikání nevyznáš. To, co vyděláš, ti těžko pomůže přežít dnes a zítra a zaplatit nájem a jídlo. Musíš žít z toho životu, abys ušetřil tolik peněz. A ty nežiješ déle než 8 let a nebudeš moci pracovat každý den z těch 8 let, protože po 60 budeš chodit takhle. Takže se nemůžeš vyplatit. Potřebuješ milost. Já říkám, ne, dejte mi skutky. Necítím se dobře, pokud nepracuji. Opravdu pro sebe potřebuji něco udělat. A já potřebuji udělat něco pro Boha. Potřebuji něco udělat. A říkám, ty to opravdu nechápeš, že?
Tak jsem řekl, dobře, zkus to. Včera napad sníh. Odhrň sníh. Kolik chceš dostat na hodinu, když budeš odklízet sníh? Hm? Kolik chceš? Ha? Kdokoliv. 100 eur za hodinu? Si blázen, si počítačový inženýr? Promiň. Víc než 20 na hodinu ti nedám. No tak, myslíte si, že mě můžete v biznisu ošálit? Dobře. Takže vám budu platit 25 na hodinu, abych byl velkorysý, ano? 25, jsi v pohodě? 25, dobře, dobře, dohodnu to. Takže ti zaplatím 25 eur za hodinu. Pracuješ 2 hodiny, kolik si vyděláš? 50 eur, zaplatí to tvůj dluh? Jsou to skutky nebo milost? Skutky, pracuješ 2 hodiny, měli jsme dohodu. Vezmeš si 50 eur a jdeš do obchodu. Víš, kolik jídla koupíš za 50 eur? Nic. Inflace a šílenství v tomhle životě. Před 20 lety jsme si za 50 eur mohli koupit jídlo. Dneska si za to koupíte bonbony, to je vše. 2 čokolády, to je vše. Hm. Vím to, dnes jsem nakupoval, věřte mi. A tak přijdeš zítra. Dej mi víc práce. Já řeknu, včera si to udělal. Včera si to zkusil. Nevyšlo to. Nemůžeš se zachránit. Co pak to nechápeš? Ne, dejte mi víc práce, musím pracovat tvrději. Řekl jsem, dobře. Můžu odhrnovat sníh. Řekl jsem, ne, protože nesněžilo. Žádný sníh není. Můžu ti oklidit dům. Ne, můj dům je čistý. Můžu uvařit, už mám jídlo. Můžu, ne. Prosím, řekl jsem, dobře. Můžeš mi utřít prach v kuchyni. Moje kuchyně je čistá. Půjdeš a budeš pracovat 5 minut. Kolik vám mám zaplatit? 25 na hodinu, 5 minut? Spočítejte si to. Kolik vám mám zaplatit za 5 minut? Kolik? Kolik? $2, 2 eura, dobře. Zaplatím vám 2 eura. Jsou to skutky nebo milost? Skutky. Pracuješ 5 minut a říkám, víš co? Dám ti 100. Je to skutek nebo milost? Je to obojí. Říkáváme to. Bůh to dělá hodně, já málo. Protože ty pracuješ za 2 eura a Bůh ti jich dal 98. Zachrání vás 100 euro? A vy přijdete druhý den. Dej mi víc práce, potřebuji se zachránit, já se opravdu hodně snažím. A říkám, poslouchej, ty se nezachráníš a děláš, co děláš. Nikdy nemůžeš splatit svůj dluh. Jak si můžeš představit, že můžeš zaplatit Ježíšovu krev? Jak za ní můžeš zaplatit? Jak můžete zaplatit i za věčný život, který je na věky, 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 věků? Jak můžeš zaplatit za 8 let věčnost? Můžeš? Přemýšlejte o tom. Takže říkáte, dej mi více práce, abych zaplatil svůj dluh. A říkám, sedni si. Ty to nechápeš, ale já tomu rozumím. Sedni si. Nemám čas si sednout. Sedni si a promluvíme si. Nemám čas, musím pracovat, musím pracovat, musím pracovat. Sedni si. A ty si sedneš. A já řeknu, pověz mi o svém životě. A ty otevřeš své srdce. Otevření si popovídáme a podílíš se se mnou o všechno dobré i zlé. A já ti pak povyprávím svůj život a sdílím se s tebou a poznáváme se a budujeme vztah. Říkám, člověče, teď ti rozumím a mám tě rád. A ty řekneš, teď ti taky rozumím a vlastně tě mám taky rád. A budujeme přátelství. A protože jsme přátelé, je mi tě líto. A říkám, poslyš, já pro tebe něco udělám. Vezmu si šekovou knížku a vypíšu 10 milionů euro. Nikdo se nesměje? Je to málo? Dobře, 100 milionů euro. Jste šťastní? Nejste spokojeni? 500 milionů euro. Jste spokojeni? Nevěříte tomu? Já vím, milost je příliš velká na to, abych tomu věřil. Vypisuji pro tebe šek na 500 milionů euro. Dokáže si to číslo představit? Kdyby vám někdo opravdu dal 500 milionů euro, dokážete si představit, že nejen, že zaplatíte svůj dluh, ale už nikdy nebudete muset pracovat. Můžete žít jen z úroku. Vy, vaše děti, vnoušata na věčné časy a nikdy jinak. Chápete, co tím myslím? A vy se podíváte na šek a řeknete si, ne, to je příliš dobré, než aby to byla pravda. Je to falešné. To je to, co děláme s Bohem. Nedůvěřujeme jeho milosti. Říkáte si, ak to je falešné. Já říkám, ne, tohle je skutečné. Ne, prosím, nehraj si se mnou. Jsem na mizině, musím něco udělat. Už jsem to pro tebe udělal. Vezmi si to. Užij si to. A ty se podíváš na mě, podíváš se na šek a místo, abys byl šťastný, řekneš, ne, nejsem si tím jistý. Musím s tím něco udělat.
A jdete do banky a ptáte se pokladní, je to falešné nebo pravé? A pokladní koukne a řekne, tohle je pravé. A vy, cože? Tohle je pravé. Cože? Pravé. Pravé? Jo. Je to pravé? Ano. Můžete to prosím vložit na účet, než si to rozmyslí? Prosím, udělejte to. A pokladní vloží šek a vyjdete a zadáte heslo a vidíte 500 milionů euro na svém bankovním účtu a začnete popadat dech. 500 milionů, 500 milionů, 500 milionů, 500 milionů. A zvoláte své ženě, miláčku, sedni si. A ona se zeptá, proč? Sedni si, prosím, zadej heslo a jdi na náš bankovní účet. Ona říká, proč? Prostě to uděj. A ona, 500 milionů. Zavolá své sestře a zavolá všem, křičí. A vy se na chvíli zastavíte a pomyslíte si. Včera jsem byl na mizině. Bez naděje. A dneska jsem nejbohatší člověk a ničím jsem si to nezasloužil. Jak mám těch 500 milionů vrátit? Můžu? Ne. A vy se vrátíte k tomu, kdo vám dal ten dar. Obejmete ho a řeknete, miluji tě, člověče. Nikdy to nemůžu vrátit. Ale miluji tě celým svým životem. A řekneš, můžu pro tebe něco udělat, prosím? A on řekne, není třeba. Už jsem ti to dal. Jako dar z lásky. A ty říkáš, ale já pro tebe chci opravdu něco udělat, protože tě miluji. Ne proto, abych si odděčil. Vím, že to nemůžu zaplatit. Ne proto, abych to zaplatil. Vím, že to nemůžu zaplatit. Ne proto, abych byl v bezpečí. Vím to. Ale já tě prostě miluji. A já pro tebe chci vařit. Můžu pro tebe vařit? Rozumíte? A já ti říkám, dobře, když už jsi přišel, tak bych chtěl, abychom byli spolu. Půjdu na zahradu. Chceš jít se mnou na zahradu a pracovat tam? Řekneš ano. A děláme na zahradě společně. A ty děláš práci v mé zahradě ne proto, abys splatil svůj dluh, ale proto, že dluh už je splacen. Rozumíte tomu? Když pochopíte kříž, nebude žádná oběť velká. Budete pracovat na zahradě a budete to považovat za největší radost svého života. Ne za oběť, ale za výsadu. Rozumíte tomu? Důvodem, proč mají lidé problém sloužit Bohu, je to, že nechápou kříž. Když pochopíte kříž, žádná oběť není příliš velká, je to jen čest. Pokud jdete do sboru, on řekl, že bychom měli dělat evangelizaci. Potřebujete jít ke kříži. Kazatel pronesl výzvu, musíme postavit nový zborček. Požádal nás, abychom dali peníze. Miláčku, kolik můžeme dát, aniž bychom si ublížili? Musíte jít ke kříži. Rozumíte, co se vám snažím říct? Bůh vás miluje do té míry, že ačkoliv vám mohl dát cokoliv, dal vám svého syna. Kolik jste ochotní dát? Protože do té míry, do jaké dáváte, do té míry milujete. A pokud ho milujete zcela, dáváte se zcela. Nebude v tom žádná výhrada. Nula. A budete to považovat za největší přednost svého života. A budete to považovat za radost. A řekneš, pro mě je smrt ziskem. Protože miluji Ježíše víc než svůj život. To je křesťanství. Tehdy v tobě může Bůh působit. Tehdy může Bůh procházet skrze tebe. Tehdy církev poroste. Tehdy může být zachráněna vaše rodina. To je, když Bůh skutečně vládne. Když porozumíte kříži. Bratře a sestro, náš čas už dávno vypršel. Opravdu jsme nestihli projít kázáním a to je v pořádku. Ano, to je v pořádku. Chci skončit příběhem. Co to s vámi dělá? Co to s vámi dělá? Protože se bojíte, že když se obětujete, bude to hrozné. Bude to hrozné. Tolik toho ztratíte. Ach jo, obětovat se je tak těžké. Řeknu vám, co to s vámi udělá. Když jsem byl na škole na Southern, a to bude krátký příběh. Když jsem byl v Southern, přestěhovali jsme se z Rumunska do Ameriky.
A to bylo před 27, 28 lety. Už si to přesně nepamatuji. Na tom nezáleží. Když jsme se přestěhovali, neměli jsme nic. Neměli jsme kreditní kartu, neměli jsme řidičák, neměli jsme nic. Velká nula. Žádné pojištění, žádné pracovní povolení, nic. Takže jsem za rok dokončil bakaláře, udělal jsem zkoušky a měl jsem jít na Andrews dělat magisterské studium. Když jsem dokončil letní kurzy, měl jsem týden mezi Southern a Andrews. Takže jsem měl týden na to se přestěhovat. Tak jsem zavolal na úhol. Kolik stojí nákladák, který přestěhuje můj malý nábytek? Měl jsem málo nábytku a spoustu knih, krabice a krabice a krabice knih. Kolik to stojí? Oni mi řekli 2400. Bylo to na 3 dny, 2400. To bylo na 3 dny. Chci říct, že to bylo za den plus kilometry plus tohle plus tamto 2400. A kolik jsme měli? Měli jsme $150. To je vše. Jak se můžete stěhovat? Jak se můžete stěhovat? A jsem zavolal na Andrews, že se stěhuju. Potřebuju byt. A oni řekli, to trvá 6 měsíců, než se dostanete na seznam čekatelů na byt. Řekli, kdy přijdeš? Řekl jsem, příští týden. Řekli, to není možné, trvá to 6 měsíců, nemáme volný byt. Tak jsme se s manželkou modlili. Na Southern nám řekli, musíte se vystěhovat, protože přišli noví studenti. Musíte odejít. Kam máte jít? Odejít z bytu? Ale na Andrews jít nemůžete. Kam máte jít? S manželkou jsme se modlili. Řekli jsme, pane, jestli chceš, abychom chodili do školy, tak to zařiď. Pokud nechceš, abychom byli ve škole, je to v pořádku. Půjdeme, kam řekneš. Jsme připraveni poslechnout. A pan Ralph, náš přítel, pro jeho tatínka moje manželka pracovala, pan Ralph říká, Pavle, přijďte na týden ke mně domů, než půjdete na Andrews a můžete si dát věci do mé garáže. Řekl jsem, dobře. Stěhujeme se k Ralphovi. A pak Ralph zavolal jednomu řidičovi a povídali si. Řidič povídá, já jedu velkým, velkým, dlouhým nákladákem z Floridy do Michiganu. Stěhuju dva kazatele. A Ralph říká, můžeš přestěhovat tuhle rumunskou rodinu? On říká, ne, můj nákladák bude úplně plný, není tam místo. Říká, už jsem naložil jednoho kazatele do půlky nákladáku a ještě měl víc věcí, ale víc než půlku jsem tam nedal, protože druhou půlku si nechávám pro toho druhého kazatele. A řidič přijel asi po 7 hodinách z Floridy. Zastavil se v Tennessee, aby panu Ralphovi hodil stůl. A pršelo. Hustě, hustě, lilo jako z konve, jako pod hasičskou stříkaškou. A řidič nákladňáku říká panu Ralphovi, víš Ralfe, ten druhý kazatel si to rozmyslel. Nejde na Andrews. Polovina mého nákladňáku je prázdná. A Ralph říká, kolik těm Rumunům účtujete? A on říká, no tu cestu už zaplatilo sdružení, nebudu jim učovat nic. Ale on říká, nemůžu čekat. Ten déšť bude trvat 5-6 hodin a já musím být zítra ráno na Andrews, takže nemůžu čekat. A Dana a já, moje žena a já, jsme přemýšleli, jestli máme ty knihy v tom silném dešti přenést. Garáž byla daleko od silnice. V prudkém dešti vezmete krabici s knihami a během 5 kroků jsou úplně mokré. A víte, co se s mokrými knihami stane? Co máme dělat? Šli jsme s manželkou na ulici před nákladák. Poklekli jsme a řekli jsme, pane, jsme připraveni jít domů nebo do školy. Ať už se rozhodneš jakkoliv, jsme tu, abychom ti sloužili. Jestli chceš, abychom šli do školy, zastav déšť. Pokud ne, poslechneme tě. V té vteřině déšť ustal. Naložili jsme nákladák. V tu chvíli, co jsme naložili, mimochodem naproti přes ulici, s otevřenými vraty garáže, stál pastor v důchodu, malý jako Danny DeVito, opravdu malý. A volal, Pavle, nenakládej ty knihy, prší, přijdeš o všechny knihy, nedělej to. A on nás vidí, jak se modlíme a přestalo pršet a říká, wow. A jak jsme naložili knihy a řidič nákladáku, zavřel zadní dveře, ve chvíli, kdy zavřel dveře, začalo pršet. V tu chvíli začal pastor v důchodu skákat. Říkám si, člověče, on je starý, jak může skákat? A mu říkám, všechno dobré? A on na to, to jsem ještě neviděl. Celý život jsem byl pastorem, učím, vedu biblická studia, nikdy jsem to neviděl. Déšť přestal, déšť začal. To jsem ještě nezažil. Řekl jsem, chvála pánu.
A pak druhý den. A mimochodem říkám řidiči, on říká, dej mi adresu, kam mám přivez váš nábytek a knihy. Řekl jsem, nemám adresu. A on na to, co s ním mám dělat? Řekl jsem, nevím, budu se modlit. Řekl, radši se modli, protože mě čeká 6 hodin jízdy. Celou noc jsme se modlili, ráno jsem zavolal na Andrews a oni mi řekli, právě odjel domů student z Afriky, máme byt. Zavolal jsem řidiče, říká, máte adresu? Řekl jsem, mám adresu. Soused se mě zeptal, máte adresu? Řekl jsem, mám adresu. On říká, já to věděl. A odešel a šel k dalšímu sousedovi. Byla to učitelka angličtiny v důchodu. Bílý dům, malý, velmi čistý, květiny, zaklepe na dveře, ona vyjde, vyprávěl jí ten příběh a ona to, jo! Pak odešel do dalšího domu, zaklepal na dveře, šel do dalšího domu, přišel ulici, další dům, tenhle dům, řekl jsem, co děláš? A on říká, konečně, teď už to vidím na vlastní oči, nemůžu si pomoct, když to vidím, nemůžu si pomoct, všem řeknu, to je úžasné. Přestalo pršet, začalo pršet, přišel byt, to je úžasné, nemůžu přestat, musím to všem říct. Proč nemáme takovou vášeň pro Pána? Musím to všem říct. Víte proč? Ještě jsme to neviděli. Neviděli jsme kříž. Až uvidíte kříž, přátelé, až uvidíte Boží moc, až uvidíte Boží lásku, až pochopíte, co pro vás udělal, budete křičet a skákat a budete chodit ode dveřím ke dveřím a říkám, nemůžu si pomoct. Ale pokud jste Ježíše neviděli, pokud nejste pro Ježíše zapálení, jak si myslíte, že někoho jiného pro Ježíše natchnete? Rozumíte tomu? Vše začíná tím, že máte skutečný vztah s Bohem do té míry, že chápete kříž a milujete ho víc než cokoliv jiného a konečně ho vidíte. Tak to začíná. Amen. Kéž vám Bůh pomůže a nám všem trávit čas u kříže, abychom ho poznali, protože poznat ho je život. Abychom ho hledali víc než cokoliv jiného. Být jim naplněni do té míry, že on je vším a my ničím. Modleme se společně. Nebeský Otče, jak můžeme s lidským mozkem pochopit lásku, která převyšuje každé chápání? Jak můžeme svou myslí obsáhnout hloubku, šířku a délku Boží lásky? Andělé nemohou pochopit tvou oběť a tvou lásku. Jak ji můžeme pochopit my? Přesto si nás pozval, abychom tě poznali, protože poznat tě je život. Poznat tě znamená proměnu. Poznávat tě je moc. Pomoz nám trávit čas s tebou, abychom na tebe upnuli a obrátili svůj zrak, abychom byli naplněni tebou, žíznili po tobě jako jelen žízní po vodě, žíznili po tobě do té míry, abychom nežíznili po jiných věcech. Modlíme se ve jménu Ježíše a děkujeme ti. Amen.